Haló? Je tam někdo? Tome? Haló? Pojď sem. Co je? Pojď se podívat. Tady. Škouka. Matky. Tady jsou. Co tam je? Koukej. To tam furt jsou. Myslíš? Patrika, Lenku, Martin tam je, Míša, Verča. Tam jsou všichni. Lukáš. Tak jsme tu asi všichni. Jsme tu všichni. Čau, já jsem Tomáš. Čau, já jsem Vicky. Ty byla takovej, ty mi vyskočil házem. Čau, já jsem Tomáš. Dlouho jsme se neviděli. To je pravda, měli jsme malou pauzu, ale teď už tady budem a pořád. A dokud nás nezavřou teda. A taky. A taky. Máme spoustu nápadů. Krom pár přespávaček, který nebudou úplně v brzký době kvůli covidu, třeba. Ale jednou budou 100%. Jednou nikdy. Jednou nikdy. Takže každý týden tam budeme dávat video. I kdybychom ho měli vycucat z prstu, tak tam prostě bude. Jo. Každý pondělí. V pondělí ráno. Vždycky, furt, nebo navždy. A mezi tím, než vyjde nový video, tak běž čekovat náš nový YouTube kanál. Je v popisku. Je tam. Tak se tam podívej, protože je tam odkaz na náš druhý kanál. A kdyby ses náhodou nemohl, nebo nemohla dočkat na nás, tak na tom kanále streamujeme, hrajeme hry, děláme kraviny a tak různě. Tak tam dej odběr, ať ti nic neuteče a budeme se těšit. Jdeme na video? Jo, už jdu na to! Jdeme dělat srandy! Haló? No. Je tam někdo? No je. Aha, pardon. Pardon. Ježiši, pardon. Dobrý den, co to bude? Hallo, sprechen Sie Deutsch bitte? Wait a minute, please. Ja, danke. English, please. Tak česky můžem. Tak česky můžem. Tak já vás poprosím double cheese. No tam chudák hledal. Opět do toho sluchátka. Prosím vás, neumí někdo německy? Neumíme. Řekni, že umíš anglicky. English, please. Tak já sedám. A můžem česky? Můžem. Danke. Znovu manažera u nějaká. Entschuldige. Bitte sehen. Bitte sehen. Entschuldige. Chutná německý mekáč. Nebo skvěle, já doufám, že by tam nenaplevali do toho. Lepší než v Teplicích, ne? Pardon. Ahoj, ahoj. Pozor. Aha. Zamůžou se ti brýle? Trošku jo, ale jsem stejně slepej, to nevadí. Když tak nabourám, no. Jdeme dovnitř. Zdá se, není otevřeno totiž. Haló. Totiž nesvítí. Haló. Proč? Je potřeba nakupovat blbosti. Haló. Tak už, zavřený. Už teď vidím, že to je zavřený. Neslušej. Na to nenajedu. To pomázalo jiskry, jak se vidě. A nebo forma na koláč.
takže jsem našel jednu variantu. Dva kusy za 50 korun, protože takovýho plastovýho fešáka. Ale krasavec, krasavec. A nebo můžeme tady driftovat na tomhletom. Takže, co dáme, Vicky, vyber. Co jsme vytáhli, tady na to jsem zvědavý. To je nějaký bambus. Pak máme tajsty, ty jsou takový plastový, když to vypadá jako sklo, ale přijde mi, že jsou úzký. Kaž? To tam drží. Nice. Tohleto, jenom abyste pochopili, proč jsme to koupili. Tím úplně odrazil zvoníčko do ksichtu. Tak, pokud máte auto, který nemá zadokolku, máte předokolku a chcete driftovat a není ani sníh, tak tohle to je Tom a Vicky tutoriál, jak driftovat s předokolkou na suchý silnici. Stop. Zatáhni ručku. Úplně, brutálně. Tak. A dej tomu. Jedu? Jo. Se ti točí žejny kola? Tak šupne. Poslouchej, jak to šupne. Co bude? A je to v hajzlu. Jeď. Jo, dobrý. Už nic, se ti zase roztočili kola. Dobrý den. To jsou rybářské potřeby? Jak poznám, že mě pouští a že tam je nějaký auto? Nemám tušení, jak to funguje. Jak se to dělá? Kámo, musíš počkat, až úplně zastaví a pořád, já nevím, ťukat tou holí do silnice, až uslyšíš, že nic nejede, tak jo, ne. Jít. A až zatroubí, tak mu poděkuju na druhou stranu. Tyš. Bang. Jak dealer, když čeká na prodej zboží. Babča na tebe úplně koukala z toho auta. Jo. A já čekal, než zatroubí, ne? Jim to asi nedošlo, je slepý a nevidím, že mě použitě jde. Prosím. Gujen, dobrý, zeptat. Vizí inzerát, motorku. Prodás. No. Prodás motorku, stadion. No. Já si zeptat, kolik cena. To je tam napsaný. Tady korunu, tady. Dobrý, tak se... pěkný den, naschle, ahoj. Haló? Oni se vůbec nevšímají. Vůbec se nevšímají. Oni si povídají, ty vole. On tu hůl. On z toho holí, jak jde. No, vůbec se ho nevšímají. No pojede z toho holí z okna. Jo, už jede z toho holí z okna. O, už koukej. Jak koukaj. Ježiš. Pojď. Stoj. Už to ruplo, ale... Já jsem věděl, že tam půjde. Kde jsi nechal? A ty jsi nechal tam? Všude. Já jsem nechal všude. Já nevím. To je sobra. To auto se z toho normálně posralo. Teď vyzkoušíme pravý český bambus. Pravý český bambus. Píp. Stoj. Tak, na ručku. A to nebude pocivý český bambus, to je nějaká čína. Co to tady nakreslilo?
Pokus číslo 2. Ach jo, teda musíme to uklidit a pryč. Grilovačka skončila, všechno jsme zapálili. Jdeme zůstavit tady. A je to. Jsem to tady upatlal. Čakra. Čakra. Dobrý.